Je to šasi, je nějaký Lotus teda, nebo? No, to je Opel Speedster, ale je to úplně stejný jako Lotus Elise. Yeah.
Vašku, tak loni se to povedlo, co? Loni se to povedlo, letos se to nepovedlo. Ne, uvidíme, hele, jako, uvidíme, no, tak jako, co, se na to podíváš, tak tam pět lidí může vyhrát, když budeme do první pětky, tak to bude dobrý a jako, co, no, to jako budeme se snažit, no. Jako, měl pěkný čas loni. Ten byl pěkný čas, ale to si myslím, že bychom ho mohli ještě potáhnout, no, jako, takže uvidíme, jako to počasí si to, jako auto celkem relativně v pohodě. Thank you.
To byl Christian a to je všechno. No, neboj, tak.